Nemám zájem. Aha, tak ty gogo. Vítejte. Já mám tohle, takže... Čau, ty tady gogo. Čus. Policie nová. Vítejte. Nemám zájem. Ty pojďte do věselinku. Tak jo, děkuju. Pojďte ke mně domů, jo, tak vypadá to, vidíte to pěkně? A tady byli pan Půda. To je revizor. To je pan Půda. A jmenuje se pan Půda třetí, Gogomen třetí Půda. Smusa. Ano, takže moje všechny značky. To je to lajky, to by tě nebo ty nějaký. No, kolorky tam hodí. Nemám zájem. Nezvoň, nej toho. Čau, to je Gogo a máme zájem. Zájem, a tak čus. Čau, to je Nemám zájem, čus. Naposled. Víte, kolikrát se musím otevírat dveřma, když je tady Gogo kopírák? Když něco kopírujete, musíte to kopírovat třeba dvakrát. Chápete to? Takže to uděláme počkej, kolikrát on tam zvonil, on tam dělal. OK. Kozy. Udělal jsem si tady kafíčko, jo? Tak kolik je hodin? Jaký hrníček máte? Ne. Vy máte hrníček? Počkej, jak vám to ukázal? Ne. Na chvilku jenom. Jo. Koukejte, takhle vypadá právě kopírák Gogo. Takhle s telefonem. Máš to blbě, tak se podívat k ujízdu nohama. Tak to určitě. Fakka to máš mít. Motherfucking bitch. Motherfucking král, máš mít.